Co? Kámo, vezmem to domů, vezmem to domů. Jak to chceš, kurva, vody? No tak jo, rozvezmem. No tak jo, mě to prdelo, ale berem to na sebe. On mu to vezme, to se zpozdral, kámo, to se zpozdral. Já půjdu takhle a ty musíš jakoby, vole, odsaď, jakoby, já musím vlastně rovnit. To je epický, vole, úplně. Piče. Zkusíš. Pičo, fuj! To je v hovnech, kufy, vole. Ty nemáš tlumiče, jsi si je vydělal. Ty to nahráváš. Tě nechtěl rušit. Más psa. Nesmíš troubit na psa. A věříš tomu, že ten buš, no, že zatím má prsty? Jo, to vím. Protože to byla záminka. Já si to víš dokonce. Jakože... to byla záminka pro to, jakoby jít do Iráku prostě a vzít. Jo, jo. Tak. Že třeba, když jsem měl dopisovat... Můj na to. Pičo, ty umíš docela, vole. Já chci pak vidět tu prdel, vole, jestli budeš mít kostičkovanou, vole. Au. Au. Ukaž. Ty vole, abysme neškrotli z obrubníku, jak pojedem. Ahoj, lásko. Jak se máš? Ty mě chceš? To nevím, jestli můžeš mít. Až spíjí, vole. Já se těším na... Dobrý, můžem jet. Piču, ale to jsme krásný, že zdenkl se. Chcím, jak to dropnu tu kameru za chvíli. Logi, pojď tam taky, vole. Piču, my vypadáme jak prostě kámo ti šachtaři, vole. Taky ti, co kopou. Na dvanáctku, na dvanáctku do dolů, piču. Čum na něj, čum tě. Ty vole, si to. Já ti jdu svítit. Mamo, mamo. Tady v Brně jsme dojeli, měli jsme rajd jak prase. Do roznožení. Ani za prdel, kámo. Pičo, jak se bavíme v Brně, ne, vole? Hoď z toho backflip, hoď z toho backflip. Pičo, co jsem dal? Musím. Počkej, zůstaň tak? A ten je zvolen. To bolí aj mě, kurdel. Má otisklou, vole. Malej jakovej. Hero, hero. Kámo, udělej si hero, hero. Budem tam dávat ty prdele a všechno. Hlavně to nemůžu, vole, tam říct, kámo. Já si potřeba užít, že pije. Takže ještě musím jednou. Kořen toho slova, tak se prostě musíš nachlastat panáku. Takže kdo jakoby, kdo to řekne, tak pije. A víš co, třeba tady na toho... Víš co? Já mám svý kapajs, dobře, že jsem to řekl samozřejmě, takže já mám teďka panáka. No. Jseš, vole, říkám docela get the London look, vole. Co? Já mám judo, pozor. Nikým se nemlátíme dneska. Že mě kámo říkáš, že za každý 10 vteřin hovoru s tebou mám, vole, loka, kámo. Řekneš, že to kámo zítra, já fakt jako nemůžu. Já už mám třetího teďka, kámo, promiň. Není to synonymum ani homonymum, nebo hom... Ale má to... Ty seš možná píče homobuzeran, tak se napij, vole, já jdu třeba muziku. Píči, vole. Co ty tři? Hej. Udělej goofy shit. Brutální, dělám. Koho tady byl někdo hodně nasraný na to okno, vole. Jsou tu kluby nějaký dobrý. Jo, se si mi nebe. Alkohol užiješ, ale není to cenu. Ty pičo. Tak já bych vám vlastně dal. No to. To je šílený. Nevím ten point z hlediska, protože já jsem to vítěz strašně vytvořil. Ale teď víš, jak se je, vole. Já jsem, já vím, že já jsem já. Boha, on nesně doprděl, to ne. Já myslím, že už jde to do prde, super. No to jsme v té době, co ty jsi byl jako v Třebíči, my jsme tady. Ty byli poctivý, kámo. To byli poctivý. Full range of motion. Japonský judista, který dvakrát vyhrál na olympijské hrách medaile. Ondra Sukač. Jo, japonský judista Ondra Sukač. Čo běžel by první, vole. Anička Bartoňová je moje sugar girl. To tam nedám, bičo. Co?
Co si děláš, píču? Máme signál, vole. Berem to, hej kámo, vezmem to domů, vezmem to domů. Jo, berem to dom. Hej, pojď ti to vzít dom, fakt jakoby spíče. Vzít dom, ne. Proč? A ty... Jak to chceš, kurva, vody? No tak jo, rozvezmem. No tak jo, mě to prdel, vole, berem to dom. Čekuj Lukáše, kámo, ten se s náma nebaví. To nevezmou, pičo, tohle nevezmou, kámo. On mu to vezme, to se pozdral, kámo. Bro having best sleep of his life. Pičo. Kámo, ty dostáváš tolik. Teďka vole satelity FBI. Kámo, lepší hlavy. Plus ty mašky budou tvrdit, že nemůžou zubnout, kurvy. Pičo, seber satelit, vole, abych se projít, ty tupá pičo, vole, pusta. Zkus víc trochu. Takhle třeba, zkus tlačit. Kámo, tak teďka jsi model, jak si vyně, vole, to světle, ještě s těma očima modrýma. Věc, že jste se tím zintenzivní trochu. Úplně brutálně, co nejdýl, co nejdýl můžeš. Až nebudeš moc tak přestat, co nejdýl, ještě, ještě. Pak úplně samý jdou. To už nikdy nepojde dolů, to nikdy nepojde dolů. To nikdy nepřestane zdejku. Kamo, ty když jsi tam z boku, tak ty vypadáš, že kdybychom tě našli prostě u Teska, kámo. Ležet v kartonové krabici, vole, po cestě zpátky. Neser se s ním, normálně bude. Ty pičo. Nebo naser na tu lopatu a pochtí pak svoje hovno. Odbočte vpravo. Z důvodu proč si že máš osmičky? Ne, že mám mít dítě. Chtěl bys mít syna radši nebo dceru? To nevím. Dřív bych řekl syna, ale teď už mi to je jedno. Ty Zdeňku? Mít děta. Zrzavý. Jádro nebo obnovitelný zdroj, Lukáš? Vlak nebo auto? Jako já čím bych jel, nebo co bych postavil, nebo co bych si koupil, nebo vole. Nevím, vlak nebo auto. Spokojený život.